Takže já jsem se těšila velmi na dnešní závod, ale protože to počasí nám moc jako závodníkům nepřeje, tak jsem si to ozkoušela i teď na první 5-kilometrové trati s pejskem. Běžela jsem individuálně sama, protože mám v autě ještě jednoho pejska, který ho potřebuji vystřídat. Tudíž jsem běžela s jedním pejskem kratší trať 5 km a s druhým pejskem běžím 14,2 km, takže jsem si to tímto teďko byla zkusit. Zaběhla jsem sice pěkný čas, ale ne takový, jaký bych zaběhla asi, kdyby nebyl sníh. Pejsek je ten, co běžel teď, ten je tady. Jeho jméno je Ausi, je to výmarský hoř krátkosrstý a tu 5-kilometrovou trať už má za sebou. Těšíme se velice a jsme z Hradce Králové. A přijeli jsme k vám z Prahy. No, poběžíme 5-kilometrovou vzdálenost a to primárně proto, že je to vůbec první naše akce, kterou vůbec takhle děláme. Chtěli jsme to s ním zkusit, tak uvidíme. Naši jsem dva, tak jdu s ním, ano. No, a běžela dále, tak běžela. Jedete nějak zvesela. Jak se těšíte na dnešní závod? Moc. Moc. Kolik budete běžet? 14. Sami nebo? Ne, sami, každý 14. To je hezky, tak ať se daří, děkuji. Děkujeme.